vteřin do startu. Brušperská přehrada se stala ideálním a tradičním místem konání 8. ročníku krajských závodů železných mužů a žen v extréme triatlonu. Přehrada je dlouhá 400 metrů. Okolí poskytuje ideální terén pro 23-kilometrovou cyklistickou trať a vytyčit 4,5 kilometru běžecký okruh s náročným převýšením taky není v Brušperku žádný problém. Závod si získal postupně velkou oblibu. Dnes čekalo na start na břehu přehrady rekordních 101 závodníků. Za vším stála a stojí parta místních nadšenců. Na organizaci našeho závodu se podílí 4 členové vodní záchranné služby Ostrava. A to jsem já, David Koudelka, Michal Brumovský a Tomáš Křížkovský. Ale samozřejmě my 4 děláme jenom tu velkou organizaci, ale na celkové organizaci se podílí asi 30 dobrovolných pořadatelů, kteří na tom opravdu 4 dny pracují, aby ten závod mohl být uskutečněn. Závodí se v kategoriích muži elite, muži amatéři, ženy amatérky a veteráni nad 50 let. Zajímalo nás, proč je tento závod tak vyhledávaný. Letos se nám přihlásilo přes 100 lidí, opět jako v loni. Je to možná tím, že tady je opravdu krásné prostředí, město Brušperk nám vypomáhá. Letos nám tady vytvořili krásnou trať kolem přehrady a ti závodníci se naučili tady sem jezdit, přiláká to taky hojnou veřejnost, kteří se přijdou podívat. A myslím si, že ty naše závody mají docela obrovskou úroveň, protože každý rok sem přijede spoustu profesionálních triatletů. Letos jich tady máme 16 a jsou to například ti, kteří se zúčastnili světového poháru na Sardinii letos. Je tady Martin Matera a Jirka Klíma. Už po plavecké disciplíně se dostala do čela nejsilnější dvojice. Bude to boj mezi Tomášem Materou a Jirkou Klímou, to jsou profesionální závodníci, kteří si myslím, že mají stejnou šanci. Tomáš Matera má trošku větší znalost tratě, jelikož už tady v minulosti závodil, ale nechme se překvapit. I když je zde česká špička, je závod otevřený taky pro amatéry. V letošním ročníku se přihlásil rekordní počet startujících z Brušperka. Je jich tam sice asi jenom okolo 5, ale i to je opravdu největší počet. Jinak tady je hodně závodníků z Krmelína, samozřejmě z Ostravy, ale každý rok nám jezdí asi z nejdál z Jablonce nad Nisou, ale ti 2 kluci letos nepřijeli z nějakých zdravotních důvodů. Ale taky tady jezdí z Vizovic, z Frenštátu, jsou tady 4 závodníci z Polské republiky. A jak závod dopadl? Na běžické trati si to v přímém souboji rozdali oba favorité. Dvojnásobný vítěz Tomáš Matera, který byl nejrychlejší plavání, však nakonec nestačil k běhu a skončil druhý. No, já teď poslední 2 měsíce asi jsem tomu tréninku moc nedal, protože jsem dělal ještě bakalářku a teď se učím na státnice, takže se nedá stíhat všechno, no, ale tak věřím, že v druhé půlce sezóny to bylo lepší. No. Vyhrál o 2 roky mladší Jiří Klíma, který měl problém v cyklistickém depu. Ne, já jsem zapomněl číslo, já jsem nevěděl, že ho potřebuju na kolo, tak jsem se musel vrátit. Další závodníci byli ještě na trati a Matera s Klímou si užívali vodní slasti Brušperské přehrady a prozradili, kde se na běžecké trati lámal chleba. Ten kopec je tam fajn, akorát ty schody mě trochu dostaly. To jsme právě v pohodě ty schody, pak ten kopec byl drsný. No. Třetí skončil amatér Matěj Havránek, který se vklínil mezi 5 závodníků elite. Nejstarší závodník, veterán, 66-letý Dědek Beskydský z klubu důchodců, zaběhl trať pod 2 hodiny.